Dobrý den, chtěl bych vás přivítat u druhého videa. Zdravím vás z domečku, jmenuji se Ondřej Merta a je tady druhý díl recenze na stavebnice firmy Robotis. Tak, ve druhém dílu si budeme stavět ze setu A, to je ten úplně první, který byste měli používat jako základ. A kluci, kteří budou stavět, si vybrali konstrukci Avoider, nějaký průzkumný vozítko. No a ještě než se do toho pustíme, tak si trošičku povíme něco o základních principech stavebnice. Systém Robotis má zvláštní způsob, jakým spojovat jednotlivé prvky. Používá na to čepy, čepové díry a čepy. V praxi to vypadá tak, že dvě destičky, které chceme spojit, napřed skrz tu díru protáhneme tou čepovou dírou, která už nám to jakýmsi způsobem spojuje, ale pořád je to rozebíratelný spoj. A pokud to chceme zafixovat, tak do té čepové díry ještě vrazíme čep, který přitiskneme a v tu ránu je to pevný spoj, který je nerozebíratelný. Z začátku jsme si mysleli, že tento spoj nejde rozebrat, ale pak jsme pochopili, že tímto nástrojem můžeme povytáhnout ten čep, který je vražený do té čepové díry a následně celý spoj rozebrat. Jako první si sestavíme průzkumného robůtka a jako hlavní sestavovatel nastoupí tady Vašík. Kolik je ti let, Vašíku? 9. Chodíš na nějakou kroužek robotiky nebo něčeho? Jo. Máš zkušenosti se sestavováním stavebnic, lega a podobně? Asi jo. Asi jo. Takže uvidíme, jak se mu podaří a jak dlouho mu to bude trvat. Zapneme si stopky. Tam doufám, vidíme nějakou ten čas. Takže z důvodu časové zátěže jsme nuceni přerušit skládání. Vašík to skládal minutu 33, hodinu 33, a předpokládá, v podstatě to má do značné míry sestavené, zbývá mu sestavit ještě jedna ruka a nějaké kosmetické záležitosti. Tak, takže je předpoklad, že do 2 hodin by chlapec Vašíkova věku měl tu věcičku sestavit. Kolikže ti ještě jednou let? 9? 9 let. Myslíš, že by to i fungovalo? Myslím, že by to asi i fungovalo. A staršímu klukovi by to možná šlo rychleji. A Vašíkovi v momentu, kdyby se s tou stavebnicí trošku víc seznámil, by to asi taky šlo rychleji, že ze začátku trošičku tápal. Trošičku byl i problém, to jsem tady Vašíkovi pomáhal, že mu některé ty dílky uvízly jakoby v tom motůrku. Pročež doporučuji ke skládání si vzít kleštičky, protože to byl docela užitečný nástroj v tom smyslu, že jsme si s tím mohli pomoct a některé ty dílky z toho vytáhnout, protože prstama a nechtíkama to jaksi nešlo. Nebo tímhle. Tak. No a zkusíme si potom ještě sestavit složitější konstrukci a uvidíme, jak dlouho to časově bude. No a druhý model, který jsme sestavovali, byl model Tank, který se vlastně skládá z centrální jednotky programovatelné se 2 hlavních motorů, který pohánějí pohyb toho pásu a ze serva, které umožňuje
zvedat a manipulovat s přední částí a tím pádem vyjet i třeba nějakou překážku. A samozřejmě zdrojová jednotka. Ta část, která je zde, je Bluetooth modul, kterým se můžeme spojit bezdrátově s ovladačem, který k tomu byl také dán. Samotný ovladač je potřeba ještě před použitím sestavit. Takže napřed to musíme rozcvaknout. Dostaneme se do vnitřní části toho ovladače a začneme sestavovat. První se na to víčko je třeba přidělat Bluetooth modul, který takhle protáhneme takovou škvírkou, která je na to jako stvořená. A posléze přes otvory, které jsou tam, přicvakneme ten modul k té destičce. Tak. Vidíte, že to jde celkem rychle, není to žádná taková šichta, takže průměrně šikovný taťka nebo pan učitel to snadno spojí. Poté, co máme modul přidělaný k víčku, tak zacvakneme konektor do patice, do té zásuvky, která je tam jediná, takže se to nedá splést, je vevnitř v těle toho ovladače. Poté, co máme přicvaknuté víčko, tak je čas dát do ovladače baterky. Baterky si je potřeba tam dávat takovým zvláštním způsobem, protože když je tam dáte tak, jak by je normální člověk dal, tak je jaksi se vám nepovede vložit. Takže první konec vrazíte do jedné strany, druhý do druhé a pak to takhle zamáčknete. To nám zafungovalo úplně přesně. No a pak pečlivě poskládáme kabel do té škvíry, co tam je. Zacvakneme a můžeme ovladač používat. No a nezbývá, než vyzkoušet si, jak to funguje v praxi. Ten joystick nám poměrně často odpadal kvůli napájení. No a zmáčkneme kostku. No a můžeme ovládat dvěma tlačítkama střílení. Máme tady i nějakou jízdu, která nám teďko... Jo, a můžeme i jezdit. No a jak to vše naprogramovat, si řekneme v dalším dílu. Takže zatím naschledanou.